To bylo rychlý. No to okay. To bylo hodně rychlý. So. Tell me what you want. Tell me what you want. Ale dobili jsme půlku varu toho. Budeme u NC-ček. Uja. A Starko tam jede to, tyhle, nějakýho... jak to říct? James se vypadne. Já taky. Ty hráš infiltr... Aha, jo, ty seš infiltrátor, tak proto. Co tam... No, asi tam říkám, ty, jak to, že tam seš furt, sakra, tady je... Saitu do... Ne, tady... Ty vole. Pryč! Sakra! Ježiši! Jo, díky. To mám na trojice, nebo na... Na čtyřce. To je vždycky okej nezvyk. Jak to mám na inženýrovi, to mám vždycky dál. A tady na lightovi to mám zase blíž. A tamhle byl. Au! Spadnout tank. No tady na tom Broken Arch Route. Arch Route. Chceš vidět, jak tam zaučím se Sandiak? Ty máš Sandiak? Ne! Tak to ano. Tady jenom light, a ty jenom Sandiak, no tak to je druhý. Upředu. Ano. For Mother Russia. Hele, oni už se dostávají. Ty vole. Co? Máme až u gatey tam. Aha. Paňa? Ne, kdo mi ho zabil? Kučář. Říkám. Sakra, kdybych měl aspoň 10 gejčů. Ne, na mě křičí někdo do proxy, to by se byl tam. Ne. Do prčí, jest vypadni. Ne, nevím. Má si deblendu ty se nějak z munici a to nemůže být 30 metrů z gejčů. Co já budu resupplyovat, jak já chcu. Jak já chcu. Umři! Umři! To je šmejt. Je to šmejt! Au, to bolí? To škámpa nestárko, já to vyskoupa si. Ty vole. Hezko. Chci vzhledově, ne? Ne. Chci srandu, ne? Kam ty jsi zjel na to bylo, kdyby jsi mohl? No, na biolapu na to Bčku, no tam se taky jsou ty kapusy. Sakra, tady to teď vypadá. To pěkně. Saláty, ty jsi myšli. Tak saláty, kapusy, to je pár. Mám
Ježišmarja. Dva Santerery. Jo, já jsem dal... Okolo hromada pěchoty. Já jsem dal side. 6, 7. Ty krá... Vůbec to není červený? Tam taky tanky? Tak to je, no. Takže... Ještě tam visí Liberátor nad váma. Ještě tam Liberátor, ok, no. Můj hrdiní Sandiak Valečný musí pryč. Oni byl večer. Stále se nechcete stáhnout na Crossroads. Já jsem všemi 10 pro. Já taky. Na Crossroads, jo. A co máme? Mám zjít proti zemi asi, co? Spawnujte si, no jo. Pokud... Si se to otravuje site, ale spawnujte si najmé těžké pravle, oni jsou aj lahké. To jsem vám zapomněl. To prostě Luger, ne. Spawnujte si najmé těžké pravlery. No, moje těžké pravlery, říká. No, najmé těžké pravlery. Nevím, jestli jsou nějaké lehké. Asi, hej. Na Crossroads. Zase neumí to slovenský chlapci. Já. Čekaj, jo, jsme... Hlupak. 7 minut. Já, McGrader, what the... Počkej, abych si mezi tím mohl nakoupit... Mám sandiak na boku. Už ne. Bylo hnust. Dobrý. Jsi teď deployno na random cliff. Počkej, cože, ty jsi dole? S tím sandiakem? No, já jsem nahoře. Jako myslím, ale dole, jakože jsi sundanej, ne? Jsi říkal. Ne. Já jsem na random cliffu deploynutý. Já myslím, že jsi jel se sandiákem na crossroad. Oh. Nebo to byl ten, Starcom? Yeah. Site? Ty kráso, kolik lidí se na mě spawnuje. What the fuck? Jsi deploynul v mém okru. Že ani... Tak se podívej, kde jsem. Wow. Zamávám klidně. Vidíš ty? Ty kráso, tak tam to teda... Jenom jsem to tam viděl a už jsem zase odletěl. Moje náhodně položená Claymora. Právě někoho zabil. Právě někoho zabil? No ale to bylo hodně náhodně zabilo. Prostě bacha! Pouště. Prostě ničeho bylo, že mezi dvouma kamerama. Co se dá dělat? Krásu, tam toho je pryč, na Crossroads. On, ty jsi mi právě zmizel jenom tak z dohledu, ty jsi dobře? Já? Ne, už jsem odlechtěl. Jsem rozničen, nic tam nebyl. To byl můj hit and run. Můj? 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 Můj, můj. Můj? Můj? Tam je nějaký šmejt, který vám neutravuje. Kdo to? Cože? No jasně, vole, Battle Rank 7 raketometem tam jenom nebyl. Jaua, cí krása, já už se na to hodil. Ježiš, to je kokot. Ten sniper nic nevydrží, on si zlomí nohu z 2 metrů. Ty kvůli těm elastiákům, nebo já nevím. Ale zajímavý, že před... Že když jsem odlítal, měl jsem tam 7 minut na Mosquito a ty tam mám 1.45. Čau. Kdo zakládá hovor? Tak, to je dobrý. Ale ne, já se loučím s tím kamarádem. Aha, takhle. Já takhle, on... No tak si občas musí začíst chat, že jo? Žiště. No tak zrovna jsem mrtvej. Ty se nějak ne, opravdu mám. Zaprvne, že já mu napíšu. Ne, to jsou kokoti, jo. Tak zdar. Hello. Offline. Tak ty vole, okolo chcem být zase light assault. Když mám být inženýr. Protože to tak osud chtěl. Ano. Osud? Nestoj přede mnou. Ale ten light assault mě docela baví, že můžeš hezky lítat. Já jsem po druhé umřel z toho stejného klifu. Ten byl neumí zastavit. Cože? Co? Já můžu opravit náš... No, co? To je zabagované, tam nejde opravit terminál. Ale ono to je červený, jakože to, no. Že to právě chcíplo. Tak a jdu do hajzu. Protože byl hacklin. To se stává. Přejde. Přejde. Jednou určitě. Ty vole. Když začátečník začíná, tak ten se končí konečně. Co si jistý? Well, let's think. Machá, ty na to byla jak to sám. Já vím. Pryč. Už nejde.
Ty vole, tam bych jeli na crossroads už to, už jsou tam... No, level 4, tři krása. Už hoří, dodělejte. Jo. Ale já jsem si koupil na inženýra to, taky tu injekci a nemůžu ji používat. Ne, vlastně já ji musím mít místo munice. Místo něčeho je musí být prostě. A proč mu... Ne, prostě, jenom místo munice. Takže podle mě úplná chujovina. Si to můžu dát, já třeba nepoužívám ten kulomet. Místo toho bych si to dal třeba. Kulomet, what? No ten Turenc, ne. Turenc? Není to Turenc? Ty, já torrenty taky nepoužívám. Takže ono to vyjde na stejno. Aha. Ne, tady je taková boží. Já slyším, tady vás slyším někde. Brouky. Au, nabijte mě. Ty jsi umřel. Jak si tu dovolil? Ty vole. Pane, vy jste vdova. Ale ty miny vůbec nejdou vidět, ty krásové. Nejdou. Nejdou vidět. To se mi zase líbí, že všechny miny jsou od Nanin Systems. Že by měl ještě nějaké imba. Ne, aspoň jsou všechny účinní. Aha, taky. To je docela dost dobrá velká. Já má... Tanková brigáda. What the... Total Enigma 94. Zas? Já jsem mám na mikrobu, já jsem si, že umřel on a to umřel nějaký tyran, ne, stál před ním. To smolí. No, tak já jsem přestal střílet a nikdo mě zabil. Co to je za blbost? Mě ten granát nejde, boh, nejde dát do... Co? Do prdela? No jasně, konečně. On nejde dohodit mě do té budovy. Ono se to odrazí zpátky. What? Neumíš akorát házet. Ne, ono se to fakt... Je, tak ještě jednou. Tak musí light a salta. Vidíme na videu. Nesmíš si teďka vymýšlet všechny na videu. No. A vyrotě si to nevydáš. To určitě nějak se stříhá. Ne, bude to stříhat. Že bychom je zatlačili. No. To asi myslím, že je zatlačíme? S tím, co máme k dispozici tady. Kde máte svoje vystěný korečka? Ale pokud číslo 2? O. Ty máš ty, já s Vysokoly. To spíš, kde oni mají své vraje. Hej, cože, ten raketomet jako... Proto. Co to je za... Bullshit, jo, to je mi na minu. Aha, blbeček. Tohle pecky zase toto. A je to Max Burstram, kdyby vás to zajímá. Ne. Au, idioté! Lítá stále to. Je to tak nějak jedno. Kdo, co je jedno? No, Max Burstram, že mi ještě. Nenaučil jsem ten pravle lítat. Ale proč jdu jako pěšák proti tankům, nevíte nikdo? Má to dvě vysvětlení, buď si naprostý magor, nebo máš ďábelský plán. A ještě s light assaultem, ty vole. Neřeknu ještě. No, děmej Michal. Tohle druhá vlna přijela. Jsem tady rysu vzali chlapcí. Je, burstry, jo, mě. Já vždycky toto ocením. Já dávám to 9 z 10. Jau. Co mě to? Jo, myslím, Mack Rider. Jau, já potřebuji munici. Au. Jistě. Poště řekni, že ne. Prostě letím, z něčeho nic je sekundární kaput. To je normální. Hra není zablokovaná a nikdy ne. Nikdy nebude. Hra je na tom strach. Dokonalá, nemá nejlepší chybu. Jsem velice rád, že jsme na ní zdravil více než teď. Jednou. Šmeji. Aktuální stav 629. To nejsem. Mám přes 500. Jo, oni se tady furt berou. Já je vykropím liberátorem. O, ano. Já bych jim zabanoval účty. Jo.
Ne, oni se tady furt berou, sakra, šmej. Ne, nesekej se, ty vole. Když on je takovej opožděnej. Já ten monitor budu. Spacey, proč jsi v tom a nic mi neřek? Ty to nemáš ani 105, neučí. Ne, jsi si to vzal zase. Jenom, že jako mid shield. Jako na lákání prostě. Já jdu prostě lákat. Protože my jsme tady musí to, já jsem si chtěl zavrát. Ty vlastně nejde trefit ani. Jaj. Sandák, s tím se střela spolu. No ne, ten liberátor, než to tam natočím, tak ten sandák ohne už. Ale tady je Proverze. Score. On tam nemá nic, nesekej se! Mám tam nic. No až se natočím, tak jich turbo. To moc ať vykyčel je. Jo, oni myslím, že je liberátor, to není vůbec cool od vás. Je to cool. Au. No, tak jsi dole. 3, 2, 1, bum. Ne. Tak 3. Ne, ty vole. Hej, cože? Hej, 12 FPS, co to? Sakra, co to bylo? Zalog, už je to dobrý. Ale, my jsme to zatlačili, ten jejich útok. To není je možné. Ečka, tak to je všechno. Starkme, protože jste byl do tanku. No, když vyjdu, vyhodím to, ty tanka tady moje, tak... Akorát mi schází čím dál víc. Stůj! Já vím, teď jsem si tam být. Opředo! Oh, sorry, to bylo tač. Jak štít dole, to oba. Co máš? Byl palec. Ty zasadeš někdo zpěny. Ty říká, že to všechno bude hrát vedle. Opředo, ale proč tam střílíte? Na Ačko, na Ačko. Střílej bezcílně. Dobře. Ty vole. No jasně. Se s tebou snad základně jít dál. Já tady nechci. Jo, jasně, chci umřít asi, ne? Je, tak já vystoupím. 76% damage, vole, v náš, no tak to je bomba. Jsi byl v moskito. Ne, no pěšák ne, on to do mě nakropil můj a dostal mě pak v bombanu. To jedno, asi teď beru moskito znova. Já ne. My zkoušíme mýho bombardéra. Bombardér? Ne, Certu, ten má pravý bombardér. Ano. Ale poplije se v tom. No ne, teď Starko má taky. Ne, ale... On ale Certu vítá, ale... Bombardér. Jak to myslíš? Jo! Vždycky jsem dal, ne? S tím... Vlastně... S tím liberátorem, ne? On má prostě... Belly gun i tail gun. 105. A on s tím létá, takže ty nevíš, kde je nahoře a dole. A jenom vidíš, jak je logly, tak už blíž. Jo, tak já jsem ještě neměl tu čest. To nechtěj. Když bude chtít gunnera, tak jsem tak, tak to jednou vyzkouším a natočíme to. Každou chvilku vidíš pod mapu, to ti zaručuju. A dostane cookies ode mě. Doktora. Proč nechcípneš? Proč mi neuděláš tu radost? No, vidíš. Taky. Je čau, Ryan. Ahoj. Na ty to veselíš. Já ale nechci pomíjet ty hade. Já se trefil. Trošku a máš za sebou vaš mady. Počkej, ne, jeden. Byl náš. Jeden byl náš a jeden byl jejich. Počkej, já ti trefil a teď jsi to byl náš mate? Náš mate? Chudáci, jak oni si myslí, že proti tomu letadlu, jak mají šanci, ne? S těma svěma zbyt. Au! Co to bylo? Au, au. Max? Jo, Max. Au? Ty vole, kyblíček, pěkně mi zvoní. Kyblíček, kop. Tak už jsem viděl pár, jo. A
tak, nejde. Třeba jak na Space chtěl hodit C4. Za letu. Leto jsou odky mě letěl s tou C4, chtěl mi plásnout na moskýt. No, jako nepřátelské, jo? No, já jsem prostě byl kusek od Watchtowery. No. Prostě on vypadal tak nadějně, ne, chtěl vyletět. Plásnout na mě C4, tak jsem obouchl křídle. A on odpadl tak trošku. Au. Byl dobrý týpek. Au. Neumírej. Kdyby se mu to povedlo, by se mal. Chci říct, že to Američané. Ne. Au, kolik tam je těch maxů do prčic? Oba víme, co se tam. Dostal jsem spot bonus, kill assist a ještě něco. A cookie bonus. Cookie bonus. Jsi blbec. Au, potkáš. Lidi to mě říkají. Neříkej, no, neříkej ký Space Hobbit? Je, Kaspi hraje Metro 2033. Jo, zase uvidím jeho krásnej Splay, ne, šutry. Nemám rád šutry. Tady přestanu. Ještě školka. Oni tam mají turetku. Ale na, ale sneak lookout nám trochu. Ravine, snake lord. Ano. Trochu. Si myslíš, že tě nevidím, nebo co? Ne, když mě si zakryje očička, tak ho nevidím. Ne, on to mě stříhl ty zase ze samopalu. Je, jak to hezky pípá furt, to je hezky. Hezky zvuk. Píp. Jo, už je vidím. Já teďka mít snajpera, ty by šli. Snajpa! Snajpa. Kdy bude další díl Sniper Elite? Sniper Elite, až bude Láďa, to chci hrát s ním. Co-op, kampaň. Až bude Láďa? No, až se zase domluvíme, tak... Ne, možná zítra, až budu mít... Ne, zítra vlastně nemám čas. Možná ve středu. Jenom řekni proč. Co? Bude... Proč nemáš čas? Já bych si chtěl vědět a ty bys se taky neudělal. Co že jsme se udělali teďka? Cože bych si neudělal? No, že by si taky prostě nedělal všechno to, co by si měl a dělal by si to, co já. Ne, já zkusím hodit ty mini na turet, jestli to funguje. Nemusíš ho střelit ručně. A nic se mu nestalo, hajzlavě. Já do něj dopalit z granát v topu. Ty vole. Tak tohle z toho... Ještě, že mám svůj hover stability, ty vole. Tak tohle z toho bylo něco. Předom jenom skála. A já asi takovou půl metru jsem jí minul. Nebo minul. Stačil jsem zastavit přímo před ní. Tak tohle mu se říká... Good luck, Ryan. Dostal z headshot, blbečku, co? Máš nice. To ti patří. Sakra, tady mám je zabije, ty vole.
špínu. Tak teď jsme si něco schopili. Sakra, ktože jsem doklutej. Proč? To ťukat do turetky, to neví, co se děje. A z toho vylec. Teorie je taková. Že kam si říká, co to... Míny. Co to do mě ťuká? Ty vole, nedostanu za dva zásobníky do toho, do liberátoru ani nic. Ty vole, víš. Ale, chlapci. Vy máte ty muskýka? Já ne. Já mám tam si chvíli. Ne, warp gate. Ne. Tady na diska, ale. Chem milion. Dobrý, a pryč od switch. Mochito? Já jsem se kurva netrefil. Jseš mrtvej, blbečku. A kde vůbec jste? Já jsem se nějak prosnikoval na ta bridge techle. Prosnikoval? A prosnikoval. Jsou v těch turetách a jim vždycky granátem střílím. A oni neví, co se děje, tak vystoupí a je zabiju. A to je dobrý. Ale to bolí tuto, chlapci. Nedělejte mi to. Jo, dělejte mi to. Všichni. Nedělejte mi to, víte, jak to bolí, vy debili. Je tady někdo? Proč vůbec vypa... Proč jako je tady někdo v tom? V pralveru a ani nejde na Ačko? Ty tady tam někdo Ačko bere? Třeba vykropit. Víš co, tak jsem tam tady. To je šmejt. To je had. A není košku. Sanderer tam máj. Jo, už se redeployuju na warp gate, vezmu si mozky to. Sanderer tam máj. Kde? Kde? Na vejpůjte přesně. Přesně? Ale tady jsou ty. Ty krásou, já už to bylo. No jasně, Zbouchnu. No, dostal jsem jednu ránu, jo, to byla ta řízená, to je ten turen, to je ten turet, jo. To je ta věžička, co se dá řídit, jo. Ne, nedá, ale... Ty ve, když jsem hnedka dostal a půlku mi to chci, půlku jsem dostal, no a Maxové mi dodělali, ne. Tak Kručky, tam se Maxové to snad neřekl s Tarkom. No já jsem je tam viděl už předtím, já jsem ho chtěl trochu pokropit, ne. No a prostě jsem jako... Jsem potl ten Santerer. No, jsem ani nastih, jenom volat píp. Píp? Jako tam jich je miliony, opravdu, a střílej na všechny strany. Tak já nebudu... Už letím s tebou. Ne, neletíš. Letím. Ne, neletíš. No to teda letím. To je půl metřek. Nemám tě na mojí minimaximapě, takže ne. Ale tak budeš mít moje kluky na svojí minimap. Ne, dobrý. Ne! Tyba, tam jsou jak mravenci. Já v pohodě, Miroš. Mám vysoký orbit, 950. Nestří po tobě někdo? Ještě ne. Já nic nevidím. Jo, tam jsou, jo. No přímo na vejpontě. Ty vole. A už to tam kropím z dálky. Počkej, hele, označ je. Kvěčko, mačky, jak idiot. Tam hodil se 4 pohyby. Joj, burstry. A těch tam je vážně možná. Milion. Sobě bych možná vzal ty dobré. Ale se nějak už má půlku. A už to po mě střílí. Dokonce ještě lock. Ne, žádný lock nebude, vole. Ty vole, takže já mám za sebou někoho. Ne, nemáš, já mám za sebou. Mám sight. Nemáš. Jo, no. teď je přímo přede mnou. Já už skoro hoří. A utíká.
tam krpiti na to, to je fajn. Štve. Au. Všichni kretení jsou tam na tom kopci, vole, tučí na krav. Chci se být doma si rozloučíme, jo. Zabitem si rozloučíme. Já jsem se sebou nechci loučit. Liberátor, zkusíme to na vykropy. Ty vole, tak to nás to bylo za sekundu 12. Spadně liberátor. Co dává větší splash damage? Dám 150. Neklouzej dolů. Ty vole. A dej si to jen na tailgun. Na oboj. Nemám. Dělej bombardér. Nemám. A nechci. Tak jo, uděláme tenhle nálet a půjdu spát. A to musí možná. Nemůžeš. Nemůžeš. Ne. Prej, nikdo za tebou není. Ty vole. Kdo to mě střílí? Kdybych se měl... Vysvědu, vole. Kdybych se měl na tebe spolíhat. Au. Ale dávaj pozor s tím tankbusterem, jo? Prosím tě, teď. Nezajímá. Já jsem větší. Já jsem větší. Já si přeletím sem, tak. Ryan je tak boží. A kam vůbec tím letíte? No na větě. Jo, tam. A co tam máte? Bubáky. Ale, spotnul jsem Maxe. Co nevím. What the fuck. Co připrav? Jo, jo. Já nevidím žádné nemáky v tom. Já vidím to zvede. Spotnul jsem na tom Maxe. To se dlouho přebít. Ani, jo. Jo, turet. Dostal jsem teď. Je po nás. Je sakra sajt. Já nikoho nezabudil, až si prdel. Vyskoč. Vyskoč, cože? Vy už jste dole. Jo. Ale teď se vás natočil, že vyskakujete za letu. Z liberátoru. Nevyskočili. Ne, skočili. Skočili jste. Já se netočil, znám klidně. Tak já čel. No a taky končím. Ne, vy nemůžete končit. Zdravím, Ryanovi operatele, to nejúžasnější. Já to nemůžu být sám. Světě. Je to, že to mi být sám. Já vysíl, Láďu je online. Láďu je ještě online na Skypeu. Já u site. Tak čau. Ale počkej, nevypínej ještě Skype. Moment. Ne? Dobrý. Já jsem se, že mi to spadne. Tam jak daří dneska. Nějaký rýmr. Je tu nějaký rýmr. A věžičky. Reaver.
aut to byl... Cože? On mě sundal... Tank téměř? OK, no. Ah, takže tohle jsem opravdu nečekal. No, nevadí. Takže tady se s váma loučím. Společně teda se Starcomem a se Spacem, kteří asi před minutou odešli. Takže lidi, mějte se zatím, čau.